Lukáš, rád tě vidím, ahoj. Ahoj. Dnešní zápas, dvě branky, vypadalo to na tři, jak jsi to viděl? Jo, tak mohl jsem tam dát tu třetí šanci, ale bylo to zbrklé, měl jsem si to ještě zpracovat a pak si to v klidu podívat a vystřelit. Jsem myslel, že za mnou dobíhají hráči, jak jsem to zbrkle vystřelil, měl být gól. Za dva zápasy 11 branek, to je dost? Jo, tak teď jako abychom to ještě nezakřikli, aby nám to tam padalo furt. Někdy jsme se na ty góly strašně nadřeli a je dobře, že tam padá. Je dobře pro sebe vědomí všech hráčů, že vlastně dávají góly, že vlastně ty vítězství jsou takové přesvědčivé, ale prostě musíme dál, nesmíme uspět na Vavřínech a chtět tak hrát každý zápas, dát co nejvíc gólů. A zhodnocení dnešního zápasu v kostce? Tak myslím, že ten výsledek jako je jednoznačný, ale průběh jakoby takový nebyl. Myslím si, že jsme hráli docela kvalitně, že jsme si vypracovali dost šancí, což je dobře. Protože, jak jsem už říkal, jsme s tím měli docela problémy v minulé sezóně, některé zápasy. Ale prostě byl nepříjemný soupeř, dobře napadal a musím říct, že některé akce tam byly fakt pěkné, takže doufám, že jsme diváky potěšili gólama a doufám, že se to tak udrží na té vlně, že prostě budeme mít takovou chuť a vlastně budeme chtět dávat co nejvíc gólů v těch zápasech a vyhrávat přesvědčivě. Díky za tvůj čas, ať se daří, čau. Díky, čau. Joško, já tě poprosím o zhodnocení dnešního zápasu proti Prostějovu. Tak myslím, že jsem předvedl dneska lepší výkon než v minulém zápase s Výškovem. Dá se toho výsledku i cenit v tom směru, že vlastně soupeř taky protočil dvě jedenáctky, což s Výškovem nebylo a dali jsme pět gólů, hlavně první poločas, kdy soupeř měl ještě sílu, jsme dali tři góly a spoustu akcí ještě, co jsme měli, jsme nepřesnosti nedohráli, takže s výkonem a s přístupem jsme spokojeni. Protože jsme dvě jedenáctky, takže všichni dostali stejný čas, takže pohodě. Pozvanka na modrobíle na další zápas? Tak v úterý hrajeme s Liptovským doma s Liptovským Mikulášem.